Herečka Simona Stašová je dnes hostem dopoledního radiožurnálu. Na veřejnosti krásná italka s přemírou energie, takhle bych to charakterizovala, protože takhle to přímo teď před sebou vidím. Ale říkám si. Co, když se člověk probudí? Necítí se ani krásný, ani nějak extra obdařený energií a přitom musí ven. No, co dělá? No tak pozor, já mám ještě, musím předeslat, že mám teda 85-letou mámu a 88-letého tátu. A těch já se přesně ptám na tohleto. Je. Takže táta třeba mě říkal, že uh, už vstává třeba půl hodiny protože on má trošičku skříplou páteř, už do toho nechtějí jít v žádném případě, ho nechtějí operovat, protože říkají, že jako operace se zdaří, ale už ho neprobudějí v těchto těch letech, hmm. že ta anestezie je, jako dalo by se říct, to, to nejhorší, nejhorší na tom stáří. A tak já vlastně by se dalo říct, si to nesmím ještě dovolit, mě je a nemůžu si dovolit, jako nevstat. Zatím je to dobrý, Zatím třeba já nevím, dívám se na tátovi nohy a říkám si je, možná, že budu mít taky takhle, <laughs> takový je má všelijak zbarvený a táta nekouří a přestal kouřit v 57 letech. A já jsem takový notorický přestavač, tak to je taková jedna z věcí, kterou si říkám, možná Simonko by si už teď, už, už si to přetáhla od toho ty, ty čtyři roky, už by si opravdu možná měla přestat kouřit, protože ty, ty dřevy a, a, ty žíly prostě se zanášejí. No tak takhle já jako přemýšlím o tom, co bude dál, protože lepší už to nebude. Člověk má ty vnitřní dialogy takovýhle. Mám, mám. Já pořád na sobě jako pracuju. Já na sobě každý den chci něco upracovat, jakože jsem se sebou nespokojená, tak si říkám, co bych, to, to, co, to, co, s čím jsem nespokojená, tak to chci prostě trošičku posunout vždycky do toho, abych se mohla pohladit a říct si, no vidíš dobrý. To, vidíš dobrý holka, jde to. Vás prý kdysi v tom, jak má herečka vlastně působit nebo fungovat na veřejnosti docela dobře vyškolila Jiřina Jirásková. Hmm. Co vám řekla? Jeřina Jirásková? No. no, to byla zaprvé, to byla kmotra mýho mladšího syna Vojty, byla to rodinná kamarádka, to byla báječná ženská a ona mě tenkrát jednou, mě teda potkala ne jednou, ale několikrát mě potkala, ale jednou si to hodně pamatuju, na chodbě Vinohradského divadla, a já jsem tam šla něco dát, nějakou obálku za mámu a ona se tak na mě zadívala a říkala, Simono, proboha, jsi herečka, musíš se líčit, musíš držet ten stav, ten tu stavovskou čest, nemůžeš chodit jak lívanec. A <laughs> takhle natvrdo to takhle, proběhlo. no, absolutně. Jo ona, ta dáma nádherná, že jo, která říkala, takhle já, jak seš, tak bych nešla ani vynést smetí. Tak tam já jsem se, to mě bylo někde kolem 45, to si pamatuju, a říkala jsem si, co ona na mě má, ta ženská pro. No, proč mi to říká? Jako, proč mi to říká? Proč bych se měla jako líčit, když to. No, ale pozvolná, tak v těch 50 už jsem pochopila, o čem je řeč, protože ne, já mám čtyři dioptrie blízko. Takže když se na sebe dívám do zrcadla, tak to jde, protože já jsem tak jako lehce rozmazaná. Zatímco když si na to vemu potom ty brejle, tak já nechci věřit svým očím. A uh, už to chápu, takže třeba dneska jsem brzo ráno vstala a skutečně jsem se jako nalíčila. <laughs> Říká se, že humor je obrana předem ztracených pozic. A ten váš humor, ten se vzal odkuď? Můj humor. Je to z domova? Je, samozřejmě. Já jsem nasála celou Jiřinku. Já jsem vlastně vděčná za, za spoustu věcí, co mě, co mě jako potkalo v životě. Já jsem třeba nikdy nemířila do první ligy. Mě to ani nenapadlo. Prostě byla máma, která je v první lize a já jsem byla velmi spokojená s tím, kde jsem. Já jsem dělala dubbingy, dělala jsem rozhlas a vždycky jsem se porovnávala s těma lidma, s kterýma, který byli na mý úrovni. A někde jako, že třeba jako, že bych měla angažma, v divadle na Vinohradech, tam, kde hraje máma, no to mě, já jsem si říkala, no ta, jako potichu jsem si vždycky říkala, tam bych chtěla třeba umřít jednou, jo, <laughs> jednou, no, no tak vidíš, tak prostě, a ty mámě jsem, jsem velmi vděčná za to, že jsem jí měla celý život před očima, protože máma je neskutečný originál, prostě, eh, Ať už jí člověk miluje nebo ji nemá rád, protože ona má samozřejmě i kritiky, tak prostě musí uznat, že ona je neskutečná osobnost. A já jsem opravdu tomu v životu vděčná, že jsem se jí narodila, protože já jsem to mohla všecko zpracovat. Já jsem to načuchala, vysála jsem jí a pak jsem si to zpracovala podle svého a hodila jsem to mezi ty lidi. Je máma skvělá bavička i v soukromí? Jo. Máma, Takže když si sedneme na pivko nebo do no kavárny, jasně. tak prostě bude to pořád to samé, na co jsme zvyklí. Víte, co máma? Máma prostě miluje smích. Takže když já třeba přijdu k ní a vidím, že je trošku dole, tak jí hodím nějaký špek, aby prostě mohla něco vyprávět, začnu se smát a já vidím, jak, to, jak jí to leze nahoru, ta nálada. Jak najednou prostě... Ona je jako velký dítě, no. Je to báječná ženská, já já jsem prostě strašně ráda, že jsem její dcera. Vy máte, Simono, nezaměnitelný hlas. <hým> Souvisí to nějak s kouřením? Tak má to prostě krásně hluboce položená <hým> to je, mluva. <hým> to je otázka. No, trošku jo. jo. E, s námahou. Hlasovou, to je hezký, já jenom o tom mluvím a už mě v hlas přeskočí. S námahou, s kouřením, já se teda, jak říkám, strašně snažím přestávat kouřit, nebo aspoň vědět o každý cigaretě. A taky je to zajímavé, že já, když mám hrozně dlouhou pauzu, dejme tomu, že třeba odjedu na ten týden, týden je maximum, co já můžu si dovolit přerušit divadlo protože ty hlasivky jsou sval a jakmile tomu nedám ten, teď musím odstoupit, jakmile tomu nedám ten nápor, který je prostě jako, aby to slyšeli až tam nahoře na balkóně, tak samozřejmě ty hlasivky si odpočívají. Hmm. A ty první, představ, ty první představení, co mám po tom týdnu, no tak než zase tomu dám ten obrovský tlak na ty hlasivky, no tak to si říkám, Ježiš Mante, abych já to všechno umluvila. No, zejména teď před sezónou, ke kterou se ještě dostaneme k té letní, ale kdybyste třeba čistě teoreticky měla dovolené měsíc nebo dva měsíce, jak, jaké to je potom se třeba vrátit? a postavit se před ty lidi no. dívat se do, do, do publika. No, je Jestli to, to děláte teda. <laughs> no, je to zajímavé. Tak teď už dost dlouho si to nedovolím, ale měla jsem jako normální divadelní herec, jsem měla dva měsíce prázdnin a to je taková zajímavá věc, že když potom člověk, když žije úplně jiným životem, takovým tím vůbyčejným, že prostě já nevím, vy, Lucko, lezete po horách. No. Já zase strašně ráda plavu v moři. Bavím se s Italama, jsem prostě v úplně v jiném prostředí. Mám, jsem takzvaně vyhozená ze zásuvky, ty divadelní zásuvky. Tak potom ty první představení, vždycky, když přijdu před ty lidi, tak vlastně ta hlava mi vysílá takový jako signál, co tady děláš? <laughs> co to je? Tady je pětset lidí před tebou a, a ty jim tady něco předvádíš. Jakože to není, není, úplně normální? Není ti to divný? není ti to jako, ne, nepřipadáš si trošičku nějak divně? Než zase člověk najednou do toho dá ty emoce a zjistí, že vlastně je to hrozně potřebný, jak pro mě, tak pro diváky, protože si díky vynikajícím autorům předáváme takový myšlenky a v tak krátkým čase, který by si třeba neřekli za rok. Hmm. A já jim to tam jsem schopná říct za dvě hodiny. Nahuštěně. Proto lidi chodějí do divadla. protože A když je to hodně dobrý autor, no tak oni přijdou dvakrát, třikrát, protože nepochytají všechny ty srandy, všechny ty hloubky. A to je právě na tom to pěkný. No, tak tady mě napadá víc představení, které s vámi souvisí, ale určitě mě napadá Shirley Valentine. Hmm. Což je vlastně show jedné ženy. A ještě se vrátím k tomu k té dlouhé pauze. Vy jste sama říkala. Představení Charlie Valentine nemůže mít dva měsíce pauzu, protože by se mi to vykouřilo z hlavy. No. To by se fakt stalo, že by to. No, tak ne, že by se to vykouřilo z hlavy. Ale znáte to, ta nejistota, kterou člověk v sobě eventuálně má, tak vlastně eh, mozek eh, je taky jenom eh, takovej, jako by se dalo říct. Eh, On musí mě dát jistotu a ten impuls, že vlastně všechno zvládnu a já nesmím myslet na text. A toho já se strašně bojím, jakmile bych prostě přerušila na dva měsíce. No tak stalo se to, bylo to. No, ale dneska už je mi a dneska si to nedovolím, <laughs> protože je, blíživý je to, pomalý, ale musí to být pořád v permanenci. A když při monodramatu už třeba vypadne herec na chvíli z textu, tak kdo mu tam může? Kdo ho může nahodit zpátky? Nebo jak no, to funguje? Co se stane potom? Tak toho se bojí každý herec nejvíc. No, to, se to chápu. A mně se to stalo v náchodě. Je to asi dva měsíce. Kdy se mě lidi zasmáli, plus zatleskali před poentou. A já jsem si řekla, v absolutně notorickém nádherném monoložku, a já jsem si říkala: No, mozek mi řekl: Páne, jo, vy teda tleskáte a smějete se ještě před poentou, jak já tam teďko tu poentu, anebo bych ji měla už škrtnout, když už jste udělali poentu? Toto tahle setina vteřiny mě udělala to, že najednou se mi utrhl hund v hlavě. Já jsem vůbec nevěděla, kde jsem. Teď jsem začala chodit po tom jevišti. Lidi mysleli, že to tam patří, že jo? Začala jsem dejchat a teď jsem zvažovala, mám vomdlít. To jsem si řekla, to nemůžu, to hraju teprve v hodinu. To nejde vomdlít teďko, protože jsem nevěděla, co mám dělat. Koukla jsem se do portálu a moje nápovědka byla nahoře v, v, v náchodě. Je, e, šatny jsou opatro výš. A já ji ne, nežádala, aby mě pořád sledovala. To bylo jenom takové, ale kdyby náhodou jsem ti někdy řekla, tak, tak tam přijď a drž ten text. Tentokrát to nebylo. A já jsem zvolila druhou variantu a řekla jsem si, já to těm lidem přiznám. Já jsem přišla na, na Forbínu a řekla jsem, potichu, nevím proč potichu, pro těch 500 lidí. Nezlobte se, já teď vůbec nevím, kde jsem. Oni začali tleskat, já jsem vyběhla do prvního patra, tam jsem říkal, Petro, teta za mě kouká, jako byl. Já jsem si v tu vteřinu vzpomněla, sletěla jsem zase do, dolů, řekla jsem tři, Začala jsem znova, oni začali znova tleskat, ale poenta, poenta toho je, co je neuvěřitelný divadlo. Poenta je, že ta paní, co nás, nás kupovala do náchoda, přišla nahoru, objímala mě a řekla, to je nádherný. To tam mělo být, já povídám, ty z telegraci. To má divadlo takovou magii, že vy jste si všichni mysleli, že to je narežírovaný. No tak to už si na tom divadle můžu dovolit, co chci. Herečka Simona Stašová je dnes hostem radiožurnálu. Je to víc než deset let, co vzala život do svých rukou. A říká, dozrála jsem k tomu, že chci hrát věci, které mám ráda, které si někdy sama najdu. Vybírám si, s kým chci hrát a režiséry, které mě mají režírovat. Co vás přimělo uvěřit, že si to můžete dovolit? <laughs> uvěřit? No... E... Co se stalo tehdy? Prostě dostávala jsem takový úkoly, kde jsem pořád někde vnitřně byla nespokojená. A pořád jsem měla takový pocit, že někdo za to může. A pořád jsem ten prst, tím prstem jsem pořád na někoho chtěla ukázat. A najednou jsem si říkala: A co kdybych si to já řídila všecko podle svého a mohla pak na konci ukázat jenom sama na sebe? A říct: Tak vidíš tak ty jsi tohle vybrala, lidem se to nelíbí, lidi na to nechodějí a čí je to vina? Tvoje. Hmm. No ale musím říct, že jenom si takhle jako o tom povídáme a ono, to je taková zodpovědnost. Já potom jsem třeba i nepříjemná na ty svoje parťáky, protože já chci udržet to představení v takové formě, nejenom v jaký jsme to vyplodili, ale aby to šlo pořád vejš a vejš a vejš. Protože já, ty diváky, to je šuškanda. To je geometrická řada. Přijdou dva lidi domů, tam jsou další dva lidi a oni řeknou, kde jsi byl. Já jsem byl na Shirley Valentine, člověče, to je výborný. Počkej, já se podívám, jestli bych se na to nemohl taky. Je ono, už je to vyprodaný, tak já... A to je, to já o tomhle já vím, že to takhle funguje. Já těm lidem musím dát v každém tom představení svým, to znamená, já jich mám sedm na repertoáru a každý představení musí být fantastický. Dobře, když se člověk rozhodne, že se teda odpíchne a řekne si, jak, tak já můžu ukázat prstem jenom sama na sebe, tak s tím ovšem přichází veliké riziko, nebo možná i strach, že to prostě nevýjde. Ano, to jste absolvovala? No, samozřejmě. A máte to už za sebou, nebo to tak někde pořád v pozadí jako je přítomno? Ne, já nepřipustím myšlenku, že by se to nepovedlo, protože já si okolo sebe obstřílim takový profesionály, že vlastně oni jsou ještě lepší, než jsem já já si prostě okolo sebe dávám lidi, abych já se mohla k ním dorovnávat. Zaprvé si vybírám takový texty, abych já se k tomu textu mohla dorovnat, ne, že já ten text budu přepisovat. Potom takový režiséry, který když já začnu jim něco nabízet, tak řeknou, ježišmarja, to už jsem viděl stokrát, prosím tebe, vybal něco jiného, pojď, zkusíme to jiným způsobem. A takový parťáky, který, když se na mě podívají, tak nemám jinou šanci, než abych odpověděla a odpověděla přirozeně. A takovýhle režisér je třeba Jiří Mencel. Jo, pozor, samozřejmě. No, Jirka Mencel, to je. Já teď už se blížím k Shakespeareovským slavnostem, ano, ano. k veselým paničkám Windsorským v jeho režii, takže ano. tam to probíhá, jo? Že, ne, hele, tohle ne, to, to ukaž mi něco, co tam ano, máš. Tak tam to proběhlo před těma osmi lety, že mě takhle drapnul za ruku a říkal, prosím tebe, nedramatizuj, nepsychologizuj. A takhle se mnou začal skákat po jevišti a já povídám, já se z toho byla nešťastná, povídám, jak to mám rád, tom, tak teď. A teď, jak seš takhle vyskákaná, tak to začne říkat. Ale ty veselé paničky, to není letošní premiéra, to už bylo loni na Shakespeareovských slavnostech. To je před osmi to... lety. Trošku to letí. S bolkem polívkou a dalšími ověřenými partnery. Je to tak, že když už člověk má takovéhle herecké partnerství, manželství, za malou chvíli se dostaneme určitě k Mirkovi Donutilovi, k Ondrovi Vetchému, že to prostě, když to fungovalo jednou, že to bude fungovat už pořád? Ne, o to se musí do, člověk vždycky snažit, nebo snažit, snaha je, snaha je jako ta, ta brzdí, snaha není dobrá, ale musí mít víru a musí být hrozně poctivý, ještě před tím, než se s tím partnerem setká. Já musím mít ten text tak prožitý a tak e, promyšlený, že tomu svýmu partiákovi musím nejdřív nabídnout a pak se podívám na to, co on nabízí mě a tím pádem se ty dvě, e, ty dve, tyto dvě, dvoje myšlení protne a vyberem z toho to nejlepší. Není možný, abych já si řekla tak s bolkem polívkou a ono to bude vždycky dobrý. To, to tak nefunguje. Musím mu nabídnout. Se Simonou Stašovou si o Itálii můžeme určitě povídat velmi dlouho. Já, když se na Itálii dívám, také vidím trošku jako herce, když vidím, jak rozhazují rukama, a strašně a křičí a, a jsou plní života. Jsou to herci nebo ne? Jo, jsou. Jsou. Já se právě mezi nimi ztratím úplně. To je fantastický. Jo? Tady každý mě říká, prosím tebe, Uber, Uber, Uber. A tam prostě jsem jak, jak kapka do rybníka, která spadne a úplně se tam rozpustí. Člověk tak příjemně splyne. Vy jste ještě se studentským divadlem s uh, hmm. Ivanem Luťanským ano. jeli do Aguili, do Itálie, kde ano. jste měli hrát představení Rytíř Hořící, hořící paličky. paličky ano. A to už jste italsky uměl? Ne, my jsme tenkrát, když jsme nastoupili do autobusu, tak jsme měli slovníky a s, s Ivanem Luťanským, který ho nahoru tam zdravím, tak jsme se rozhodli, že naše repliky si přeložíme do ty italštiny. Byla tam stáma taková ženská, která jako průvodkyně, takže jsme se ji ještě zeptali na ty finesy, který, a měli jsme popsaný ruce, ty kostýmy, měli jsme popsaný, protože to se nedalo naučit, ale měli jsme takový úspěch v té Aquile, že tam odstartovalo vlastně moje italský Dílenství. Já jsem si říkala, já jsem tady já jsem tady musela žít v minulém životě, co to je za zemi, co to je za nádheru, za nádherný jazyk. A jakmile jsem přijela, mi bylo 21, tak jsem začala chodit na italský institut a od té doby se vlastně datuje, pak trupy, že jo, a tak dále. <laughs> ale ale mě, mě jde o to, vy jste tam normálně hráli, to bylo italské představení. Ne, to bylo, pozor, to byl uh, Bomo Fletcher, to byl Shakespeareův uh, současník, takže to byla vlastně taková jako férie a my jsme to hráli na náměstí, přímo v Aquileta, co se teď zatřásla hmm. před lety, no před pár lety, tak tam přímo na náměstí jsme si rozbili, protože to je, to bych vyprávěla dlouho. Kupec a kupcová si pozvou ochotnický divadlo. A Zdeněk Žera Žák hrál našeho syna a my jsme měli jako kupec a kupcová na to ochotnický divadlo. E požadavek, že náš syn bude hrát hlavní roli O tom je celá ta, ta hra. hra. Hm. Takže my jsme jim do toho vstupovali a řekli jsme: Ne, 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 můj syn se, náš syn se musí zamilovat do týdle, A teď ty ochotníci z toho byli úplně. O tom je ta hra. A my právě ty vstupy, které jsme tam měli, tak teď jsme říkali s Ivanem Luťanským italsky. No, ty samozřejmě Italové byly, no my jsme byli jejich. Takže první, největší úspěch jsem měla vlastně v Itálii, na jevišti, na náměstí v Aquile. Vím, že víš, že vím. To je původně film. Já si myslím, že pamětníci znají film, ve kterém excelují nádherní herci, jako Alberto Sorda Sordi a Monika Vity. Vity. Přesně. Vy to hrajete s Michalem Dlouhým. Ano. Když to před váma hrála Monika Vity, jak vám v tom je? No nádherně. Já jako jsem pyšná na to, že takhle nádherná ženská, která ještě žije a teď jí bylo 85, ona je stejně stará jako moje máma. Teď nedávno jí bylo 85 a já bych si netroufla z filmu dělat divadlo. Ono to nikdy nefunguje. Ale Italové sami si na to troufli a Karina Havlů, která je moje kamarádka a překladatelka, tak mi zavolala a říkala, to je če, če, neuvěřitelný, ale tady v Římě je teďko Derniera, vím, že víš, že vím. Já jsem samozřejmě znala ten film, tak jsem říkala, prosím tebe, okamžitě zajdi za tím režisérem a řekni, že by si potřebovala ten text, z kterého oni to udělali a my se na to podíváme. Já jsem si vzala geniálního režiséra pana Streniska, Michala Dlouhýho a trošku jsme to udělali jinak, ale udělali jsme to báječně. Je to Itálie prostě. Je to Itálie jak vyšitá.